Vnímáte mě? Jo, vnímám. Alkohol v pořádku. Tak, ještě jednou mi řekněte, co jste kolegu říkal, jak to máte s řidičským průkazem? Pro toho asi nemůžete najít, No. když vám ho vzali, že jo? Policie vám ho vzala. Dobře, nějaký návykové látky užíváte? Ne, testu se podrobíte, jo? Prosím? Podrobíte se, dobře. Před jízdou během jízdy užijete nějaký návykové látky než alkohol? Ne. Testu se teda podrobíte, jo? Dobře, v pořádku. Tak, jo. Vidíte, je to neotevřený, jo. Nebudem to zdržovat, ten test je jasně pozitivní na amfetamin, metamfetamin. Vy jste říkal, že jste měl něco naposledy? 5, jo. Vy říkáte po každý, ale. Hleďte, test je pozitivní amfetamin, metamfetamin. Takže na základě toho já vás jménem zákona vyzývám, abyste se podrobil odbornému lékařskému vyšetření spojenému s odběrem biologického materiálu za účelem zjištění, zda jste podle jiné návykové látky než alkoholu. Na mou výzvu jste povinen se podrobit, pokud tak neučiníte, dopustíte se protiprávního jednání. Podrobíte se vyšetření? Prosím? Ano. Dobře. No, aspoň jezdíte teď v autě, který je pojištěný, co? Změna. Když by to chtělo jenom doladit na řidičák, ne? Tak. A samozřejmě... Vy jste naposledy užil pervitin. Aby jsme mluvili o tom samém, je středa. Neděli. Co mi řeknete? Já jsem řekl, že řeknete neděle, vy říkáte vždycky 4 dny zpátky. No nic, Dobře, víte postup, no. Testu se podrobíte na místě. Prosím? Jo, podrobíte, v pořádku, tak jo.